Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych si chtěl udělat dálkové ovládání stropního světla, a to tím způsobem, že bych chtěl zachovat vypínač na zdi a k němu přidat ještě tento dálkový ovladač, aby světlo šlo ovládat z obou míst. Takže si vysvětlíme, jak funguje tzv. Schodišťový spínač, kdy pomocí dvou vypínačů ovládáme jednu žárovku. Poté si představíme tento ovladač, který jsem si k tomu koupil, a poté si ukážeme samotné zapojení a jeho praktické provedení, jakým způsobem tady získám snížené napětí pro toto relé a jakým způsobem to zapojím do obvodu. Jdeme k první části, a tou je tedy tzv. Schodišťový vypínač, neboli ovládání jednoho světla dvěma vypínači. Takže jak už můžete vidět, tak si nevystačíme s klasickými vypínači, které jsou takové a mají jenom vstup a výstup, jenom takto dvě svorky, ale budeme potřebovat přepínače, kterým se taky v elektroinstalacích říká šestky, takzvané. Tyto přepínače nemají nulu uprostřed a tím pádem je vždycky buď zapojený na tento vodič, nebo na tento vodič. A tady už je princip celého zapojení. Takže tady máme fázi a tady nám jde elektřina. V případě, že máme oba ty přepínače ve stejné poloze a jsou napojeny na stejný drát, tak nám tady prochází elektřina takto, touto cestou a přes žárovku až do nuláku a žárovka se tím pádem rozsvítí. Všem, když my chceme tohle světlo vypnout, tak uděláme to, že ten jeden z přepínačů přehodíme do druhé polohy a tím pádem fáze vede tady, tímto vodičem, ovšem tady už se nedostane, proč je to vypnuté. A když poté chceme druhým vypínačem opět světlo zapnout, tak přehodíme i ten a pak už zase může elektřina test tímto vodičem a tímto vodičem a takto opět přes žárovku. Takže to je jako primitivní a zároveň geniální zapojení, které nám umožňuje ovládat žárovku ze dvou míst. Toto funguje při jakékoliv kombinaci vypínačů, takže já můžu kdykoliv, kterýmkoliv z těchto vypínačů světlo vypnout nebo zapnout, zkrátka změnit jeho stav. Další důležitá věc je, že než začnu zasahovat do krabice, tak si vypnu jištění příslušného okruhu, abych to neměl pod napětím. Takže já si zjistím, který jistič to je a následně je vypnu. A to provedení v elektroinstalaci teďka vypadá tak, že já tady mám vypínač, do kterého mě vede z krabičky kabel takzvaný CIKI-O, který má tři vodiče. A s tím, že má jeden hnědý, jeden černý, jeden šedý, takže tady mě vůbec nevede nulový vodič. A z vypínače to vede do téhle krabičky. A tady mám tedy přívod, to znamená fázi nulu a zem. A pak tady mám odvod do světla. Tím pádem tady mám fázi, která je trvale sepnutá. To mám vlastně přívod, odvod do dalšího světla a odvod do vypínače. Pak tady mám spínanou fázi, která jde z vypínače do světla. A pak tady mám čistě spojený nulák a zem. No a současný stav je takový, že černým vodičem jde fáze do vypínače a pak se následně šedým vodičem vrací spínaná fáze do světla. Tím pádem tady do této krabičky a tady pak jde šedým drátem do světla. No a hnědý drát je nevyužitý a tím pádem já vyměním tento vypínač, tuto jedničku, za přepínač šestku a napojím celý tento kabel a následně tady pak připojíme relé přijímače, které se bude chovat jako další šestka a bude tady dálkově ovládána vysílačem a bude se to chovat jako schodišťový spínač. Pak si tady vezmu nulák pro napájení přijímače. Samozřejmě do této krabičky s věnečkem už se nevejdu. A proto ani našroubuji ještě jednu krabičku. A v té pak bude celé zapojení. Vysílač a přijímač, který použiju, spolu komunikují na frekvenci 433 MHz a používají k tomu amplitudově modulovaný signál. Tento přijímač tedy má napájení 12 V a pak tady má klasické NONC relé, které takto přepíná tento střední kontakt mezi kontaktem NONC. Pak se tady dá nastavit několik režimů, jak se přijímač bude chovat v závislosti na vysílači. A já jsem si vybral režim, kdy při stisku jednoho tlačítka se relé sepne a při stisku druhého tlačítka se relé vypne. Abych jednoduše vysvětlil, jak funguje amplitudová modulace, tak je to o tom, že mi potřebujeme přenést nějakou vlnu, například zvuk v případě rádia, který má nějakou frekvenci, která je poměrně nízká. Takže tu vidíme tady, tohle je ta frekvence, kterou chceme přenést. Takže tady má pak nosný kmitoček, který je několikrát větší. A ten vypadá takto. A my vlastně na základě toho kmitočtu, který přenášíme, upravujeme neboli modulujeme sílu toho nosného kmitočtu a tím pádem to přenášíme. Takže když já chci přenést tuhle vlnu, tak vlastně když vidím, že tady ta sinusoida má minimum, tak tady to omezím téměř na nulu a pak následně ten vysílaný signál zvyšuju a ten přijímač pak ví, že tady je maximum a umí se k tomu zrekonstruovat tvrdé vlny. Bohužel je toto pásmo celkem náchylné na rušení, a tak já doufám, že tady nikdo nemá domovní zvonek na stejné frekvenci a nebude mě rušit na světlo. Jak už jsem říkal, toto zařízení je napájené 12 V a ty já v krabičce nemám a proto si je budu muset nějak vyrobit. Takže já teďka toto zařízení připojím na zdroj a změřím, jaký proud odebírá, když je relé vypnuté a jaký proud odebírá, když je relé zapnuté a na základě toho se rozhodnu, jestli vytvořit kapacitní srážeč anebo jestli použít spínaný zdroj.
protože to celé bude uživatelně přístupné a zavřené v krabičce, tak tady nepotřebuji galvanické oddělení od sítě a tím pádem mi bohatě stačil kapacitní srážeč. Je jasné, že tu žádné závratné hodnoty nebudou a proto mám multimetr nastavený rovnou na 200 mA a zkusíme si teďka zařízení zapojit. Takže klidová spotřeba je 4,6 mA a teďka si zkusíme relé zapnout. Tak proud vzrostl na 35,4 mA. Na základě toho usuzuju, že bude stačit kapacitní srážeč. Já jsem si vyrobil kapacitní srážeč, je to velmi primitivní konstrukce. V podstatě tady mám střídavý vstup a v sérii s obvodem mám kondenzátor, který omezuje proud, který tady prochází. A protože již vybitý kondenzátor připojí na napájení, tak on by se nabíjel téměř nekonečným proudem. A proto je tady ještě 1 kilový rezistor, který tento počáteční proud omezí. A zároveň poté, když by například se kondenzátor prorazil a šel by tady velký proud, tak tento rezistor se přepálí a tím pádem obvod zachrání, takže funguje v podstatě jako pojistka. Následně tady pak mozkový usměrňovač, který střídavé napětí převede na stejnosměrné a to se pak tady zhromažďuje v kondenzátoru. Poté tady Zenerova dioda, která napětí stabilizuje. Pokud nevíte, jak funguje, jak se podívejte na mé minulé video. A takže když tady odebírám třeba jen ty 4 mA na prázdno, tak velký proud teče tu Zenerovou diodou. A když tady odebírám těch 35 mA, tak Zenerovou diodu neteče téměř žádný proud. A většina proudu teče tímto přijímačem. Takže teďka si zkusíme zdroj bez přijímače. Samozřejmě ho zapojím přes žárovku a změřím si napětí tady. A poté zkusíme, jak se bude chovat s přijímačem a případně jak ovlivní napětí, jestli je relé zapnuté nebo vypnuté. Zenerova dioda je zde přibližně 2W, protože ten výkon, který na ní bude, když bude obvod úplně odpojený, tak je přibližně 0,75 W, takže asi se trošku hřát bude, proto jsem ji dal od kondenzátoru, ale je plně ve svých výkonových kompetencích a nemělo by to vadit. Takže teď mám nějaké malé napětí na prázdno a jdem si obvod zapnout. Tak vidíme, že napětí se stabilizovalo na 11,75 V. Takže já si myslím, že zde můžu připojit přijímač bez obav. Já tady mám připojený přijímač a jdeme si to zkusit zapnout. Tak napětí 11,72, což je v pořádku. A teďka si přijímač zapneme. Napětí kleslo na 10,9 V. Každopádně stačí to na přidržení relé. Tam je nějaká napěťová tolerance a do té já jsem se vešel. Teďka relé vypnu. A napětí opět vzrostlo. Tak víme, že zdroj funguje spolehlivě a že se nemusím bát ho nainstalovat. Já jsem teď zdroj zatáhl do 2 vrstev teplem smrštitelné folie, což u přijímače dělat nemusím, protože k tomu mě výrobce připalil tady tuhle hezkou krabičku. A takže já si to ještě jednou otestuju a pak se stavu zabudu do krabičky. Já jsem s prací skončil a jdeme si to otestovat. Takže rozsvítím teďka normálním vypínačem a světlo se rozsvítilo. A teďka ji zkusím zasnout ovladačem. Světlo zhaslo. Abych představil krabičku, tak ta vypadá nějak takto. Tady mám takto zdroj ve smršťovací folii a tady mám následně přijímač. Pak tady mám spojené fáze nuláky ve vagosvorkách a krabičku samozřejmě ještě zavíčkuju. A to, co jsem ještě zapomněl říct, tak ještě ty korespondenční kabely jsem dal tak, aby v případě, že je relé vypnuté a vypínač je v téhle pozici dole, tak aby bylo světlo zasnuté. Taky jsem zjistil, že není potřeba na tom ovladači mačkat přímo on a off, takže nemusíte vědět, v jaké pozici je relé a stačí neustále mačkat tlačítko B. Takže asi nejspíš ještě ovladač předělám do provedení podobného provedení Tango, aby vypadal podobně jako vypínač a umístím si ho na místo, odkud chci světlo ovládat. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste se něco nového naučili a případně, že jsem některé z vás inspiroval k dalšímu projektu.